Ahoj, všechny vás vítám u dnešního videa. Opět si budu připravovat podle množství oběd pro dva. Mám tady dva plátky z krkovičky, takováhle krásná krkovice, takže tu si naklepu. Pak budu potřebovat sůl, pepř, tu krkovičku si nasolím, napepřím. Budu potřebovat olej na vysmažení. Mám tady oloupaných půl kila brambor, které si nakrájím. Tři větvičky kopru, protože na ty brambory si budu sypat kopr. Pak tady budu potřebovat jedno velké vajíčko a vychází to 2 až 3 lžíce mléka. A tady mám 10 deka polohrubé mouky a udělám si základ na obalení, vajíčko s mlékem a budu obalovat pouze polohrubé mouce. Takže to je pro začátek a maso si jdu naklepat, osolit a napepřit. Plátky mám naklepané, nakořeněné, rozkvrdlala jsem si to vajíčko s tím mlékem, tak si vemu jeden plátek toho masa, dám do hladké mouky, ne do hladké, do polohrubé, omlouvám se, za můj přeřek, do vajíčka s mlékem. A zpět do mouky. Obalím a takhle to udělám i s tím druhým plátkem. Brambory se mi vaří, tak z obou stran si maso vysmažím. Nemám moc prudká. Smažení, protože je to docela vysoké, ta krkovice. A celkem ta krkovice měla dohromady ty dva plátky 32 deka. Takže dosmažím, dovařím brambory a můžu podávat oběd. Je to taková inspirace, když nechcete dlouho stát v kuchyni. No a tady mám závěrečné dvě stejné porce. Samozřejmě nesmí chybět trošku té zeleniny. Je to velmi křupavé těstíčko, výborné. Oběd pro dva za 72 korun je vynikající cena. Za tuto cenu byste se někde v restauraci nebo někde jinde jenom tak nenajedli, pokud to není domácí jídlo. Takže já jsem spokojená, my si jdeme zakrojit. A s vámi se loučím, přeji vám krásný víkend, mějte se moc hezky a mějte se hlavně moc dobře. Tak ahoj.